Ahoj, zdravím vás z dalšího hajku. Dneska jsem na Hostýnsku v Setínské hornatině a je to moje oblíbená oblast. Jsem tady už po druhé nebo po třetí a hrozně rád se semka vracím, protože tady fakt krásně. Doufám, že to vidíte tady za mnou. Jsou tady neskutečné výhledy, krásné kopce nahoru a dolů, nádherné louky. Dneska mám před sebou nějakých 35-36 km, což je asi 1200 výškových metrů, takže nás čeká typuju takových pěkných 7-8 hodin chůze. Moc se na to těším, včera pršelo, krásně se dýchá. A do toho dneska fantasticky svítí sluníčko, takže to vypadá na parádní den. Jdeme na to. Jsem na zřícenině hradu Lukov a musím říct, že je to tady hrozně hezký. Tak jak už to na zříceninách bývá, tak jsou to víceméně obvodové zdi, ale je tady mezi nimi postavená strašná spousta různých můstků a co líp i různých posezení, kde si můžete sednout, dát svačinu, odpočinout si. Mezi těma zdma je všude tráva, na spoustě míst rostou různé květiny, záhonky. Teď zrovna není otvírací doba, je ještě docela brzo ráno, ale co mi přijde úplně super je, že ta zřícenina je otevřená prostě non-stop. A u vchodu je velká cedule, že když přijdete mimo otvírací dobu, tak zkrátka dobře můžete vyjít. Je tam pokladnička, kam můžete hodit 50 korun, což je vstupný. A nebo, a to je úplně mega, vidím to konečně po dlouhé době někde v české přírodě, je tam QR kód a můžete zaplatit pomocí QR kódu. Blbý je, že tady zrovna není internet, takže to úplně dobře nezafungovalo. V každém případě to můžete udělat jako já, QR kód si vyfotit a zaplatit kdykoliv později. Takže super. Hrad Lukov, respektive zřícenina hradu Lukov, rozhodně stojí za návštěvu. Mimo jiné tady nádherný výhled.
nadzadu za mnou na tom kopci je bazilika na Nanebevzetí Panny Marie, kostická bazilika. Byl jsem tam letos jako cizivy a je to parádní místo na návštěvu. Takže jestli vás to zajímá, nechám vám někde tady v tomhle místě odkaz na video, kdy jsem tam byl. Mrkněte. Cílem mi zbývá posledních 5 kilometrů, 30 už mám za sebou. Cesta už teďka vede víceméně jenom dolů, ty největší vrcholy už mám za sebou. Hostýnská hornetina je nádherná, prostě semka vějte. Ať už na ten hájk, který jsem šel dneska, ten je úplně super, když je krásný počasí, jde se opravdu fantasticky. Nebo na ten zimní, který jsem tady šel, je to okruh trošku jinou trasou, jiným směrem přes baziliku na Nanebevzetí Panny Marie, která je taky moc krásná, takže jestli chcete do téhle oblasti vyrazit, nebyli jste tady, zvolte jeden z těch okruhů a běžte, fakt to za to stojí. Díky, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, dejte like nebo dejte komentář, budu rád, když přidáte odběr a zase někdy na hajku. Ahoj.